Krásný den, milí diváci. Já s velkou radostí, ale i veselostí vítám naší oblíbenou Sandru Pogodovou. Ahoj, Sandři. Nazdar, Miláčku, zdravím a zdravím všechny. Dobrý den. Třeba ani představovat, úžasná herečka, spisovatelka. Tvoje dvě knížky jsou dokonalé, ty poslední dvě knížky. No, nosí radost, to je pravda. Velkou. Velkou. A chystáš další? Chystám, prosím tě, a teď to dokonce i vypadá, že zase od ledna budu mít méně práce, všecko se to zase tak dostává do takové lehké, jak ono to vypadá jako že stagnace, ale je to jenom další zase část té transformace, kterou procházíme. No, takže já určitě mám v plánu, teďka chci psát román, chci si vyzkoušet psát román a bude samozřejmě inspirován mojí šílenou bizar rodinou, takže to bude bláznivá a velká, román. Ano, přesně tak, bláznivá velká rodina, šílený strejdové a tety a babičky a dědečkové a bude to velký takový cirkus a moc se na to těším. No, takže od ledna to vypadá, že začnu psát, začnu to pomalinku skládat dohromady. Dobrý je, že mě nic netlačí, teď to všecko tak hezky jako plyne. No, tak na to se těším moc a já se těším na každý den. No to je úžasný. To dneska říká málo, protože se těší na každý den. Všichni jsou vystrašený a prostě takový bolavý. Jak to děláš? Teď je to vlastně dva roky, co žijeme fakt v transformační době. A na tvrdově. Já se hodně pozoruju, jak tím jako procházím. A beru to vždycky, když jsem schopná si od toho jako poodstoupit a vidět to zvenku jako pozorovatel, tak se to samozřejmě zdá daleko zábavnější, než když se tam do toho člověk, že emocionálně ano. Nějak zapojuje. Tak se tak ty dva roky jako pozoruju, začalo to samozřejmě, první byly ty strachy, nikdo nevěděl, co se děje a tak dál. No, dostala jsem se do fáze, Jirka Ledvinka má tuto fázi, myslím, že tak 24 hodin denně. Prostě já těm blbostem nevěnuju pozornost. Vůbecně. Já vůbec už se nedívám na tu televizi, na ty jako zprávy o nějakým covidu nebo o nějaký pandemii. Já tomu vůbec nevěnuju pozornost. A zajímavé je, že já samozřejmě pracuju v médiích a tak dále, kde jsou ty podmínky nějak docela přísně nastavené a tak. Takže mně se žije nádherně. Práce mám pořád prostě dost, všechno mě baví, jsem úplně nadšená. Jediné, co mi trošku komplikuje život, že musím mít občas někde hadr na hubě, že jo, tu jako roušku. Ale celkově, já jsem se celý život, furt jsem četla ty duchovní knížky, a tak někdy od těch 25, a tak jsem pořád se těšila, že chci zažít tu transformaci. Že chci být u toho, když bude se dít ta transformace energetická lidstva a tak dál. Člověk si často něco přeje a vůbec netuší, co? Takže jsem si to jako vlastně neuměla představit, jenom jsem tím chtěla, že to zažít, být u toho. Teď se to začalo dít, ta transformace. Ano. První byl člověk vyděšený a teďka vlastně zjišťuju, že ten způsob, jak to probíhá tady u nás, mi přijde, že je neuvěřitelně laskavý a láskyplný. Mm-hmm. Když vidím, co se děje jinde ve světě, tak mně přijde, že tady u nás je fakt jako ta facka takzvaně transformační, je neuvěřitelně jemná. Já toto období, jako pardon, doufám, jestli se někoho dotknu, jak se omlouvám, ale prostě já toto období beru za já jsem neuvěřitelně šťastná, spokojená. Já fakt jako nevidím problém. Mně přijde, že to je dar z nebes, že to tady u nás v České republice probíhá už teď ty dva roky tak, jak to probíhá. Tady fakt jako má člověk klid na vnitřní transformaci, mm-hmm. na to, aby měl čas sledovat, co se děje, aby měl čas si to i užívat a normálně si to ještě jako analyzovat. V klidu si tím procházel, mm-hmm. navyšoval si vibrace, harmonizoval se, jako všechno úplně v pohodě. Já se sebou pořádám vlastně taky experimenty, jo, že ze začátku taky, jak jsem na to fakt hodně reagovala, ten covid a to, tak jsem viděla, jak mi to přivádí ty strachy a ty bloky a tak dál. Takže já se snažím volit úplně jiný přístup a opravdu čistě za sebe musím říct, mě hodně teďka pomáhají videa s Jirkou Ledvinkou. On je pro mě lakmusový papírek, on je už tak uvolněný a tak je vlastně v pohodě, že já vždycky, když vidím, že když se začnu řechtat u těch jeho rozhovorů a jsem úplně uvolněná a vlastně mi nevadí cokoliv, co říká a tak s tím jako rezonuju a to, tak vím, že jsem hodně uvolněná. A pak, když mám nějaký momenty, jo, že no a prosím tě, tady toto a tamto a teď začnu mít nějaký a říkám, no dobře, takže dneska jsme se asi úplně nevyspali, dneska tam máme nějaký prostě bloky vyrobený a to. Takže se vlastně jako takhle pozoruju, normálně jak křeček v laboratoři, aha, dneska to máš tak, dneska to máš tak.
snažím se se tím vlastně jako spíš bavit, než že bych z toho byla nějak zoufalá nebo to. A ono je to pravda. Já třeba teďka dělám v Českém rozhlase vysílání polední sirény. My vysíláme každý den na dvojce od 12 do 1 po obědě. A vždycky dáváme lidem otázku a oni nám hodně píšou a pak tam v jednom tom vstupu čteme odpovědi. A ptáme se na úplně klasické věci, jo, ohledně, tady se, vstal se vám tady nějaký karambol nebo tohle, jak se máte, jak zvládáte a to. A to vidíš, nám hodně lidi píšou a tam vidíš ty příběhy těch lidí, a jak fakt mají pocit, že mají hrozně těžký život, že mají věci, které se hodně mají ty lidi finanční problémy a nemůžou je zvládnout a tak dál. Já mám v současnosti největší můj problém je, že já si to pamatuju, když jsem měla pocit, že mám těžký život. Znáš to, když měl člověk pocit, že to nemůže zlomit. Že nemůžeš najít to jádro. To je nekonečný. Ano, ano. Že nevíš, kudy z toho ven. Ano. A fakt vím, že ono, když to ještě jako nemá přijít, tak fakt člověk ty dveře prostě neotevře. Ta duše to má naplánovaný, nebo já jsem o tom přesvědčena, že duše má fakt naplánovaný, co má kdy přijít, kdy má přijít jaký prozření, jaký uvolnění, jaký šprájc a tak dál. A ty opravdu ty dveře nejdou otevřít dřív, než když si to ta duše naplánovala. A to je na tom asi to nejšílenější. Takže já, mě vlastně nejvíc opravdu štve, já bych hrozně chtěla lidem zprostředkovat, že to fakt jde takhle. Ve vteřině to můžeš úplně přepnout a změnit svůj život. Ale pamatuju si fakt od sebe, jak jsem vždycky viděla nějaký to video, říkala jsem, no tobě se to kecá. Já bych tě chtěla vidět ve své situaci. Chtěla bych tě vidět ve svým, podívej se, já tady řeším toto. Tohle mě může srdce utrhnout. Tady mám existenční problémy, vůbec z toho nevidím cestu ven, jak se z toho mám. A on je fakt tom člověk jako zachuntaný v těch emocích a v tom. To je strašně těžký se od toho odprostit a povzníst se na to. To je fakt strašně těžký. To máš pocit, že tě to takhle drží jak liány za nohy, že jsi tím normálně spoutaný. Takže já mám největší problém s tím, že jak už jsem to sama pochopila a nacítila a fakt už to žiju. A vždycky, když z toho vystoupím a nechám se čapnout nějakým strachem, tak se mi to okamžitě vrátí. Vlastně hnedka dostanu tu lekci, a že vidím, jo, jasně, tady jsi to neudržela jsi to, neustála jsi to, ano. Vrátila se do starých energií a proto ti to hnedka ukazuje starou zacyklenou situaci. Přesně. Jo? A tak mě vlastně nejvíc trápí, že jako nemůžu lidem pomoct s tím a zprostředkovat, aby ta obruč jako jim prdla a aby se jim jako, aby najednou fakt chápali, že vždyť se tím to nemusím trápit. Protože ono to fakt z úhlu pohledu těch lidí vypadá, tobě se to kecá, frérko, ale já nemám tenhle měsíc na nájem. A kde na to mám vzít? Jo. Takže věřte fakt tomu, že ono to přijde to uvolnění. Ale je to prostě, každý to má naplánováno jindy. Takže jsem zjistila, že největší vlastně úkolem, nebo mně to přijde, že největším úkolem života je mít trpělivost. A jak s okolím, tak samozřejmě se sebou. A netlačit. Prostě čekat. A pokora a trpělivost. To jsou asi dvě úplně nejzásadnější. Mm. A já jsem beran, pro mě bylo strašně těžké se tomuhle naučit. A často se mi ještě někdy samozřejmě nezadaří. Jo. Není každý den posvícení, to je moje oblíbená věta. Jo. Ale takže fakt jako v pokoře a v trpělivosti. Mě hodně píšou lidi na sociální sítě, že jak právě dělám takhle videa a to. Zrovna teď mi psala nějaká paní, že viděla naše video a že by chtěla jít na iboga terapii. A mě opravdu chodí desítky zpráv denně. Takže jsem na to narazila, teďka na tu zprávu, ale ona už mi psala asi před 14 dny, já jsem to nestíhala, tak pár dní na to mi přišlo upozornění, že mi napsala, že by chtěla jít na tu iboga terapii a kde jsem na ní byla a tak dál. A za další 3 dny tam od ní mám další zprávu, kde už je jenom napsáno. A jak se mám jako cítit, když vám nestojím ani za odpověď? To je o tom, že tahle paní vůbec, ona je totálně soustředěna na sebe, asi má hodně problémů, chápu, dobrý, ale vůbec jí třeba nenapadne, že jsem veřejně známá osoba a že mi přijde třeba 50 zpráv denně. Já nemám kapacitně šanci to vůbec zvládnout, odepisovat na to. Jo. A jenom takhle kouknu na ty zprávy a říkám si, tak tahle paní na ibogu není zralá ani omylem.
Ona nemá ani trpělivost týden nebo 14 dní vydržet, jestli přijde odpověď nebo ne. Ani jí nenapadne, že jo. Hmm. Takže to je třeba zajímavé, že právě takhle pozoru, jako jak to, takže trpělivost a pokora mi přijdou, že jsou úplně, a samozřejmě láska, tak to je number one, jo, snažit se na věci no, dívat s láskou a tak, ale trpělivost a pokora a s tím se jako dá, jako ráno si to vždycky tam nasumirovat, v klidu jet, vždycky říkám, mám od Lazareva samozřejmě, Pane Bože, pomoz mi, ať mám dost trpělivosti a pokory, abych ustála všechno, co mě má dneska potkat. Protože často tomu nerozumíme, že jo, něco se ti děje a člověk se jako má takovou tu první reakci, že se naštve nebo něco. A pak si říkám, já nemám celý soubor, já nevidím za roh. Já jenom vlastně si uvědomuji díky Lazarevovi, doporučuji už tak Sergej Lazarev, vždycky tady o něm mluvím, že všechny ty věci se vždycky dějou v rámci vyrovnání, energetického vyrovnání mý duše, aby se mi takzvaně ta moje frekvence jako vyladila do čistoty, jo. Takže prostě to jenom respektovat, no. To není zase tak těžký. Že my se tu tváříme, že je život příšerně těžký a to, on jako není, on je fakt jako jednoduchý. Ale ta hlava to tam vždycky začne, my začneme vymýšlet, že jo, a překombinovávat, no. A jak je důležitý dostat se na všechny tyhle ty pasti, nástrahy, programy strachu tak, programy. A viny, no, víš? No, programy, to jsou prostě programy. A taky mi hodně lidi po ty iboze psali, právě jsem tady o tom s tebou mluvila. Často se nám děje, že přesně někomu něco zafungovalo a tak my si říkáme, tak to zabere i mě, jo. Ne, každému funguje něco jiného prostě. No, někomu zabralo holotropní dýchání, někomu stačí meditovat, někdo pro, jo, mě třeba zrovna u mě nejvíc zabrala ta iboga, jo, jsem ta africká bylina, že jo, ale to bylo 15 let hledání. A musím teda za sebe říct, že teď je to rok a půl, co jsem po druhé seanci ibogy. Já cítím, že pořád pracuje a já jsem se fakt dostala do fáze, jako na to nejsou slova, jak by to člověk popsal. Já se cítím, jako za prvý teda cítím, já se cítím jako božská bytost, no. Já normálně cítím v sobě jako Boha, takže najednou nemám to, že bych furt mluvila k Bohu nahoru, že jak jsme naučeni ještě, ano. Že když mluví s něčím vyšším, nějakou vyšší energii, tak my furt čumíme, já bych tě poprosila to, je to celý v sobě, venku, propojený komplet. Takže se mi vlastně najednou jako děje, že mluvím už dovnitř, když rozprávím s něčím vyšším a tak. Ale hlavně mám fakt jako pocity, no absolutní euforie. A začínám teďka zase trénovat takovou novinku, kdo jede Tibet, tak že buddhismus, tak to zná, že děláš denní meditace třeba na smrt, že si představuješ stav smrti, stav nebytí a vlastně se tím zbavuješ strachu z toho, až to přijde a tak, jo. Tak taky si to dávám, že normálně sedím a říkám si, jak si to teďka představ, že je to fakt tvůj poslední den. Máš pocit, že jsi plýtvala časem nebo ne, nebo to? Ne. Teď je tak dobrá doba, jak já se hodně scházím, teď jak jezdím s knížkama svejma, tak hodně jezdím na různé besedy. Často se to zvrtne už přesně v mluvení o seberozvoji a o fungování jako vůbec teď jako ve světě, a aby byl člověk šťastný. Mě to dělá takovou radost, že tam lidi odchází, to je jak Lurdy. Tam normálně odhazují berle, úplně šťastný. Říkají, já jsem tak šťastná, jsem tady byla, to je krásná energie, jdu domů tak nakopnutá, paní Pogodová. A já najednou cítím, že toto je můj smysl bytí tady. Ano. To je normálně, to je fakt, to je, já si říkám, to je fakt ryze sobecká činnost, to, co já dělám. Já se potom cítím tak nechutně dobře. Já jsem pak úplně tak naplněná takovým světlem, takovým pocitem tepla, takový lásky. Říkám, to ani nemůžu brát, že jako se pro někoho něco dělám. To fakt dělám vůbec pro sebe. To je tak sobecký pocit radosti a pocitu úplně, že jsi tím naplněna. Že, no já jsem říkal, já ten... Ty to správně takhle? Co já by ten... měla být vybitá, všichni nabitý a vybitá? Já jsem říkal, ten příští rok. No. Hele, 2022, přátelé, jo. Samý dvojky, což je vlastně číslo citové. Ano, číslo a dohromady citu. Šestka. Dohromady šestka. Což je číslo lásky. Ano. Teď já jsem zjistila, že vlastně já mám životní číslo 6. 22 je moje šťastné číslo, protože jsem se narodila v čísle popisném 22. Takže a teď aha. Já jsem tak člověče seděla si před dvouma měsícema a říkám, tyjo, příští rok bude, Sandro, ještě lepší. Protože 22 a 6. A teď jsem říkala, no jo, ale to já už normálně se katapultuju do vesmíru. Co já budu dělat? To já přece, to já už se tady vůbec...
já si budu muset sehnat nějaký šutr se šňůrou, přivázat si to na jednu, na druhou nohu, abych já vůbec, ale že by to jinak odletím. Já už jsem v takové fázi, že já normálně vysublimuju někomu do prostoru. Já budu poletovat jak růžová kvítka. Já mám fakt tenhle, na to prostě nejsou slova. Na to nejsou slova. Ale to není zapříčinováno ničím zvenku. To je opravdu, prostě jsem se otočila do sebe. I Boga mě pomohla zbavit se existenčních strachů. Ano, to je já jsem mývala existenční strachy. Já jsem měla strach, že o mě nebude postaráno. Já jsem neměla víru v tu vyšší... Že se o sebe nepostaráš. Já jsem neměla víru v tu vyšší moc, že se nemusím o nic bát, že mým jediným úkolem je být tady šťastná a užívat si to. To je fakt hra. My jsme si prostě koupili s prominutím v uvozovkách lístek do Disneylandu. A teď jde jenom o to, jestli jsi si sednul na horskou dráhu na centrifugu, nebo si vyjel do zámku Hrůzy. To je fakt jediný. Máš pravdu. Ale život je opravdu, to je lunapark. Máš pravdu. To je normální lunapark. Takže já jsem první půlku života hodně jezdila k Geisterbahny, prosím vás, ty zámky Hrůzy. Já jsem si to dávala jako hodně. Tak pak probíhala centrifuga kolem ty třicítky. Jo. A teďka už sedím na Zvonkohoře. Už jedu na Zvonkohoře, už si jenom čutám tím míčem naprostředek do toho koše. No. Já si fakt takhle připadám, že to je, život je jedna velká jízda v lunaparku a záleží jenom na tobě, co si vybereš za atrakce, protože je tam výběr komplet všeho. Jo. A moc přeju vlastně jako dnešním dětem, že už mi přijde, že hodně uvědomělých rodičů, hodně bytostí, které se fakt rozsvítili a uvolnili. A když mají takovýhle páry, když mají děti, se ta planeta zachráněna. Že to jsou, teď se rodí takový avatáři, ty děcka jsou naprosto úžasný. To jako pozorovat, jak nás vyškolují, u nás dospělí, to je strašně dobrý. Tak to mi taky přijde hodně zábavný. A vůbec se nebojím. Já se vůbec nebojím nějakého zániku světa, nebo že to tady špatně dopadne a přitom je na nás vyvíjen opravdu velký tlak. Velký, jo. A vidíš, jak to spoustu lidí to fakt jako sešrtovává, že už to nedává, už to na ně trvá dlouho, mají pocit, že to je moc velký tlak, jo, že to vůbec nevidějí cestu z toho ven. Zajímejte se o historii. Kdo čte historii a vyzná se v historii, tak vidí, že se opakuje. Tak. A život fakt chodí v sinusoidách, nahoru, dolů. Asi je to nějaký přirozený, o tom by zas mohl mluvit lépe někdo, kdo se líbí zná jako v energiích a tak, ale přijde mi to, že to je asi nějaká úplně přirozená vibrace jako života, jo? Že to je prostě vlnění, že to není přímá linka a ty opravdu procházíš těma vzestupama a těma pádama prostě, že to je asi nějaký přirozený chod prostě, takže já vím, že to zas půjde nahoru. A hlavně si myslím, že my už jako lezeme nahoru. Si myslím, že ten největší propad už máme jako za sebou. Takže já to jako prostě celý... Já jsem prostě nechutně pozitivní jedinec, no. A to už mi asi nikdo nevezme. A taky je to úžasně nakažlivý. Je, to teda jsem... Tak je dobrý, když zjistíte, co je váš důvod, že jste sem na tu planetu přišli v určitým těle a v určitou dobu. To je teda tak povzbuzující a tak nabíjející. A já jsem přišla na to, že já jsem chodící baterka pro lidi. Já jsem fakt taková chodící solární elektrárna. Ano. A to vidím, já odehraju prostě si tu talk show a opravdu lidi chodí, svítí jak lampion, smějou se, jsou šťastní a mě to nabíjí zpátky. Já mám pak jako problém, když jedu domů sedět v tom zavřeném autě. Já mám pocit, že si budu muset pořídit kabriolet, tyjo, protože to tam vůbec se nevejde do tyho, to seď. A ty ta energie, takhle to lítá, jsem úplně jako šťastná, nadšená. Pak mi lidi ještě píšou, mě to potom další dny mi dochází na sociální sítě, jak píšou, ježiš, to byl tak hezký večer, ještě teď jsem nabitá, ještě teď na to myslím a takhle. A já vlastně vidím, že jsem opravdu našla ten důvod, proč tady jsem, jo. A mě to trvalo 40 let v podstatě, jo. A teď je teda perfektní, že se to děje. A to je tak hezký pocit. Ty to musíš zažívat s tvojí televizí.
To je úplně názorný příklad. Ty jako tolika lidem díky té televizi si donesla prostě do života opravdu ty, to otevření těch dveří, ty podstatné informace, nebo bytosti, které ti sem chodí a oni je můžou vidět a najednou s někým rezonují a už se na něho napojí a to. A teď ty to musíš, tebe to musí ohromně nabíjet, že cítíš, že jsi prostě našla svůj důvod, proč tady seš a že to funguje a máš tu odezvu zpátky. To je tak hezký pocit. Když ta duše jako fakt natrefí tu, já říkám, to je když horník, když odkryje a teď se tam objeví ta zlatá žíla a on ví, že jo, jsem na svým, jako ano. No. Tak je to, takže vlastně teďka čekám. On by to měl v podstatě mít každý máme nějaké poslání. Tak, to je další věc, prosím vás, nikdo si nemyslete, že jste jako tady omylem, nebo že jste tady jako nějak zbytečně, nebo to ne. Každý má nějaký dar, nějaký talent na něco a ono jde jenom o to odkrýt. Jo. Hele, a je úplně jedno, jestli se vám to podaří v 10, v 60 nebo v 70. Jo, to je úplně jedno. Já když vemu svoje měřítko, já jsem fakt do 30 žila akorát sex, drogy, rock and roll. Já jsem byla šílený divoch, jo. A fakt jsem pařila furt jenom po klubech a tohle. A pak mi teďka řekne nějaká 20letá holka, už avatar, že už. No a já teďka jedu a ty spojení a věci a říkám, a tě obdivuju. Já jsem 22 opravdu akorát chodila chlastat do klubu prostě a střídala jsem partnery, jo. A ty v tady 22 jedeš už energie a věci, to je to a transformaci velkou, je to úžasný. A když bych se s tou holkou měla srovnávat, tak bych chytla okamžitě depresi, že bych řekla, já jsem začala s takovýma věcma prostě 10 let po ní, jo. Ne, to vůbec tak neberte. No, fakt to má každý úplně jinak. No. A jestli se někdo probudí v 70, anebo někomu něco docvakne až na smrtelné posteli, no a co? Přesně. No, jo. Takže úplně na volnost a fakt jenom si to užívat tady. A ještě jsme na tak super místě. To říkám pokaždé a pořád stojím si totálně ano, za tím. Ano, Česká republika, obzvlášť Praha, to tak, je prostě tady je fakt nějak, příroda. No, tady je nějaký chráněný, opravdu nějaký chráněný území. Na tom jsem absolutně už prostě přesvědčená. No. Prostě nebát se a radovat se. No. Nebát se, radovat se a užívat ano. si to. Ano, no. ano. Jste si pořídili lístek do Lunoparku, tak jezděte, co to dá. Nechoďte pořád do strašidelného domu. Ne, vyprdněte se na ten strašidelný zámek. Přesně tak. No. Ano. Užívejte si lepší atrakce prostě. Ano. Na výběr toho je. No. A hlavně se těšte fakt na ten rok 2022, protože já to tak cítím, ale i o tom mluví hodně právě ezoterici a terapeuti a různý všechny už takový naladěný bytosti. Že v tom roce 22 už by se to mělo vlastně teďka zlomit a že i ten, kdo má pocit, že ještě jedeme se šup, jo, že ještě ty sáňky jako valej dolů, takže ten příští rok už se to jako úplně otočí. Krása. Se těšíme, viď? Moc se těším, fakt, moc. No. A co bude dít cokoliv, tak se prostě těšíme. Tak, ale hlavně já si jako nevím představit, že by se jako dělo něco. My jsme se tady o tom bavili ještě s děvčatama, ano. Že já jsem říkala, no tak kdyby přitvrdili nějak ty podmínky a to, no tak se povezu s proudem, budu koukat, co se děje, prostě vůbec se, hlavně ty tam... Ty budeš mít konečně čas na svoji knihu, vy. Tak, to je další věc, že hlavně tam nedávat šprajc. Tu možnost. Nedávat tam nikdy, ano, když se něco objeví, tak jako nejhorší jsem zjistila, a to my Berani to umíme, že když se ti něco, dostaneš se do nějaké situace a ta se ti nelíbí, takže my máme tendenci se hned šprajcnout a začít s tím bojovat. Mm-hmm. Zákon fyziky, začneš s něčím bojovat, vynaložíš tam tím směrem hodně energie, to kyvadlo se rozkejve a úplně stejnou dávku dostaneš z druhé strany. Ano. To je prostě fyzika. Takže fakt naučit se s těma věcma nebojovat, lehnout si do toho proudu a jít s proudem. Přesně. A ono to všechno jako zmizí, ty překážky. No. Využít jako toho jakoby divného času ve svůj prospěch, viď? Tak, já přesně, nám zavřeli divadla, tak jedna možnost byla, že budu sedět a budu nadávat, a druhá možnost byla využít to a napiš knížku. Mm-hmm. Takže já jsem během minulého roku napsala knížku, letos v dubnu mi vyšla, my jsme tady s tím vlastně s tátou byli s těma knížkama, ano. No a mám druhý bestseller. No. A knížka mi vydělala navíc jako peníze, které bych... Za ten čas, co strávila doma. Tak, za ten čas, co jsem strávila, tak mi ty peníze přišly a já říkám, děkuju. Děkuju, protože přesně vím, jako za co. Nenechala jsem se vůbec vystresovat a ten čas jsem využila. A teď přesně najednou, takže nám se ruší představení, už se to zase přesouvá na jaro, už se zase děje ten model, že... No a teď já vidím, jak ty kolegy, jak si trhají vlasy, jsou úplně šílený, někteří samozřejmě, jo, že tohle...
Ale říkám, a teď mi nezrušili, se to jenom přesunulo na jaro, to je mi příjemnější, protože jet na zájezd v listopadu, ty vyrážíš na zájezd a venku už je tma, no. Ale na jaře asi jedeš autíčkem, už kvetou kytičky, je to vlastně výlet, venku svítí sluníčko, tak já říkám, prosím tě, okševcem nepřišla, akorát ho budu mít o půl roku později a ještě pojedu v lepším počasí a ne ve sněhu a prostě ve slotě a ve tmě, teď se nic neděje. A ten volný čas využiju k tomu, že napíšu si knížku. Je to fakt jenom prostě uvolněné, my jsme taky naučený být. Škatulka a teďka vyjde nás mám tohle, vyjde nás mám toto, tady musím splnit tenhle úkol, tenhle úkol, tenhle úkol a teď máme už zafixováno, že když se nepodaří, nestihne se, ne to, hned je stres, hned to je Ježišmarja, večer nemůžeš usnout, protože ta hlava to tam bod A splněn, bod B nesplněn, Cčko, no to čeká, to jsem měla jako to, takže my jsme úplně jak jeblí s prominutím, je furt takhle jako tohle a když nesplníme, tak máme pocit, že jsme ne to. No. Takže se uklidníme, opět opakují, jsme tady na té planetě, toto je hravá planeta, maximálně hravá planeta. A jsme fakt boží děti a slovo dítě, jsme děti a měli bychom si hrát a měli bychom si to fakt užívat. Vůbec už nehrajou na nějakou vážnost, serióznost, na nějaký pracovní výkony, plnění nějaká meta, nějaká, jo, ať tady po mně něco zůstane a tohle. Užívat si, bavit se dobře, být plnej lásky. Já vždycky říkám, já si večer lehnu a jediný, co si řeknu, jestli jsou lidi rádi, že mě dneska viděli, že se mnou strávili nějaký čas. A nikdo mi nebude vykládat, že když takhle člověk pak odejde, že po něm nezůstane stopa té hezké energie. Zůstane. Minimálně do doby, dokud tady budou všichni, kteří ho znali, ano. Tak na něho budou prostě vzpomínat. Jo. Ale to fakt to nejhezčí, co jako nechat tady za sebou prostě lásky plnou stopu. Souhlasím. Krása. A fakt se těším moc na příští rok. Myslím Já taky. Myslím si, že budeme čubrně, co to bude za jízdu. To bude Luna Park, panečku. Ne, fakt se moc těším. Úžasný to bude, stopro. A taky si myslím, že vlastně mě hodně potěšilo na tomhle období. Ukázalo se, že nás je fakt hodně. Je nás na můj styl, co jsem, fakt je nás hodně, co už jsme rozsvícený, otevřený, uvolněný. Sama jsem velmi příjemně překvapená. A to se ukázalo jenom díky tady té pandemii a díky té transformační době. Přesně. Že najednou jsme vypluli na povrch a začali jsme se vzájemně vlastně spojovat a najednou úplně zírám, kolik je lidí, kteří už jsou připraveni žít v úplně jiném systému a ve velkém uvolnění. A to je tak bezvadný. To je dobrý, no. Opravdu je nás hodně. Je. Fakt prožíváme transformační dobu. Já třeba, když jsem na to před 10 lety myslela, tak jsem si říkala, tak si to hezky, Sandruško, přeješ, tak možná ještě 2-3 životy a třeba se to stane. Ono to jede teď. Ono to přímo vrcholí. To je přesně, to je jako, ty tak dobrý, to je strašně dobrý. Tak musím říct, že to jsem vděčná. Jsem vděčná, že jsem si nadělila v tomhle čase tělo a ten život, jaký mám a to místo, na jakým jsme. Ta Česká republika, to srdce té Evropy. Tak to je pecka prostě, to je dárek. No. Za chvilku budou Vánoce, Silvestra, těší se, budeš s rodinou a bude zase sranda mezi vámi. Prosím tě, my se tak jako pravidelně jako vídáme, budeme mít slezinu s rodinou, naši přijedou sem do Prahy a pojedeme k sestře na baráček a tam bude zase ještě rodina od jejího muže, takže tak nás to tam bude velký. Přesně, takže nás tam jako bude hafo. A v podstatě já ty svátky už beru, že vždycky oslavuju, že už se blíží konec roku, protože na konci roku jsou vždycky už těžší ty energie. Vždycky to cítím. Mm-hmm. A taky mi říkal nějaký numerolog, že to jsou prej, když už jsou zdablovaný ten říjen, listopad, prosinec, že tam je to 10, 11, 12, že tam je i víc těch cifer, nějak a do toho přesně úplně nevidím. Ale říká, že tam jsou vždycky těžší energie na konci to roku. Jsou. Jo. Proto možná vždycky na ten vždycky přichází. Tak, proto možná i na ten Štědrý den a na ty Vánoce v tolika rodinách jako bouchnou saze. Mm-hmm. Přece tolik lidí o tom mluví, že ty Vánoce jsou tak stresová záležitost, no. Jo, že ten tlak už mi přijde jako hodně veliký.
Ale já se většinou soustředím hlavně na toho 21. prosince, na ten slunovrat. Jo, protože tam vím, že se ty energie hodně otáčejí. Tak se snažím pročistit si a sesumírovat si ty věci, jo, než proběhne tady tohleto datum. A pak už se vlastně hodím do takové, já říkám, hibernace. Takové jako zen, hibernační zen prostě, jo. Že už se dám do úplného klidu a do konce roku už to tak jako nechám všechno prošumět a už jsem jako úplně čistý pozorovatel. Protože to fakt to cítím, že ty energie na konci roku jsou jako hodně tlačej, no. Tak se tím nenechte vůbec prostě nás vyhodit. No, dát si něco sladkého, obalit nervy. Jo, to po Vánocí dobře funguje. Proto se peče to cukroví. No jasně, no to se peče kvůli tomu, že na konci roku jsou takový stresy a nervy, že si to musí zaplácnout tím sladkým cukrovím prostě, jo. No, takže na to se těším, že ten konec roku bude už takový, já to přesně už si dávám jako uvolnění, já budu vysílat si se v rozhlase, ale v druhé půlce prosince už skoro ani nehraju divadlo, takže to budu mít fakt volnější, můžu se začít věnovat právě knížce, no doufám, že nasněží trošku, já mám ráda, když je bílo, no to je krása. Vemu boby, půjdu si někam zajezdit na bobech. Užívat si to, no, takže super. A koupíš se ještě ve studené vodě? Pozor, já jsem si pořídila vanu. Já jsem si na terasu pořídila vanu. Představ si, protože chodím k parazitoložce, čistím se u ní pěkně a mimo jiné, ona mi říkala, máte améby, nachytala jste améby a to je z vody, ze špatné vody. Tak si z té Vltavy. Tak. A ona se mě ptala, kde, co a jak, tak říkala, hele, když se koupete někde v Beskydech, v Horské Bystřině a to nevadí, ale ta Vltava v Praze, ona je fakt špinavá a říká, to jste nachytala pravděpodobně tam. A já jsem se celý minulý rok chodila koupat do Vltavy, hlavně do Vltavy. No jo, teď to známe přesně. No, a takže jsem se s ní domluvila a říkám, helejte, já jako nemám čas vyjet do Českého ráje hodinu od Prahy, prostě abych se tam někde vykoupala, jo, nebo nějaký biotop, to prostě vám zabere fakt hodinu tam jenom dojet. Takže mě napadlo, že jedna paní dávala na internet, právě na sociálních sítích, nádhernou vanu, to je nějaká americká firma, oni vyrábějí od roku 45 takový pozinkovaný veliký vany, buď ovální, anebo i nádrže kulatý a tak. Prosím tě, oni to mají pro rančery, co mají dobytek na pastvě. Jak jsem říkal, to je přesně pro mě. Vana pro dobytek, jo. Oni mají na pastvě, že jo, i v zimě, když tam mají zvířata, tak jim tam musí dávat krmení v něčem a vodu. A mají to právě v těchto těch nádržích. To jsou veliký, krásný. Hele, ta vana. Co si pořídit sud? Sud není ono. V jo, sudu to... seš takhle jo, jako na stojáka. Ale ta vana. Místa. Hele, na dílku 1,5 m. Hloubka 0,60, 60 cm. Šířka to stejný, 60. Já se v tom normálně ztratím jak mravenec v té vaně. Já tam úplně zmizím, zapadnu. Takže a teďka jsem říkala, ona ta vana jenom má 25 kg, vejde se tam skoro nějakých 380 litrů vody, takže to když spočítáš, to je šílená váha. No to jo. Já ji samozřejmě dávám jenom do poloviny tu vodu, jo, ne teda těch 380, ale mám ji třeba do třetinky, bych si tipla. No ale teďka jsem na tě, a kamarádka mi říká, ty prosím to tam tě. Nosíš jako po kýblech. Ano, ano, nosila jsem to po kýblech, přesně. A je to někdy na Vinohradech, kde to je všude vidět, nebo jak? Mám to prosím tě v 8. patře na terase, ale tam je zděná ta terase, tam není vidět. Ale kamarádka, co architektka, mi říká, ty prosím tě, ty máš 60 kilo, vana má 25. No to jsem myslela, že urveš balkon. A říkala, buď tak laskavá, zajdi si k sousedovi, co bydlí pod tebou, a ti řekne, kde má příčku. Protože na to místo ty to musíš ještě, že mi to řekla. Já jsem takovej idiot, že já jsem herečko, no, blbka, že jo. Já bych si vybrala pěkný místo, aby to ty vaně... Je roh toho balkonu. Teď si nemusíš představit, jak si tam nanosím v kýblech to vodu. Teď si do toho lehnu. Kýblech se bydlí pode mnou, se jmenuje Ruda, ne? A teďka bych... Ozvalo by se jemný praskání, jak v nějakým dobrodružným filmu, ne? No bych se měla Rudovi i zvanou v obýváku. Nazdar, Rudo, tě zdravím, přistála jsem, Majka z Gurunu, přistála jsem u tebe i se svojí vanou, takže, hele, já... Ale podívejš, urveš válku, ale tíž dolů na zem. Já šla na poštu a vidím ho, ne, a Ruda šel a říkám, Rudo, prosím tě, a teď mu to celý vyprávím. On tak stál, já na mě a říkám, máš tu příčku tam, co já, u té kuchyně, a to, a on...
No, mám. Říkal, takže mám se teďka bát, že jako mě přistaneš v obejváku. Říkám, hele, jestli tam do týdne neskončím, tak je jasný, že to vydrželo. Takže jsem fakt, ona je nádherná tam, tak jsem ji tam dotáhla, dala jsem jí na to místo, teda, kde je ta příčka pode mnou, dala jsem tam hezky vodu, koupu se tam. Přátelé, to geniální. Já totiž za prvý se můžu koupat nahá, nemusím a sebe mít plavky. A dáváš tam studenou vodu, jo? Ledovku. Normálně tam mám vodu, protože já mám doma vanu, ale mně by přišlo, když se třeba třikrát týdně chci otužovat, tak napustit vždycky plnou vanu studené vody, to je strašný plýtvání vodou. Takže já prostě jsem po kýblech nanosila tuhle vanu, dala jsem do ní takhle velký šungit. Mm-hmm. Mám ji ještě přikrytou igelitovou fólií, aby se tam nenafoukalo, že jo, listí a sajrajc venku, že jo, Holešovice přece jenom práh, listí a tak dál. Takže to mám přikrytý. Vevnitř mám šungit a ta voda mi vydrží až 3 týdny úplně průzratně čistá. A kdybys tam dala sůl, tak je to ještě lepší. To jo, ale pán mě právě vysvětloval z té firmy, že pokud tam budu dávat sůl, aby mi to nezmrzlo v zimě, takže musím dát ale strašně málo, protože ono je to natřený zase, jak je to stříbrňoučky, mm-hmm. tak nějakým, že ta sůl by to rozežrala prostě mm-hmm. ten, jo. Ale v Praze mi to nezamrzne ani omylem a já tam mám ty vody fakt jako takhle, jo, takže když tak vemu kladívko nebo něco. A on říkal, pokud to nemáte vyloženě plný a nezmrzne to plný tam, tak ona nepraskne, ona jako vydrží, ona je fakt jako bytelná, ona je fakt kvalitní. Takže já tam mám danou vodu, mám tam strčený šungit a pozor, já ráno vylezu v županu, zhodím župan, vlezu do toho, že jo, posedím si tam, teď dávám tak 3 až 5 minut, víc ani omylem, že to opravdu to, posedím si tam, vylezu, hodím na sebe župan, během půl minuty jsem zpátky v bytě v teple, žádný půl hodiny autem tam, půl hodiny zpátky, úžasný. A mě nevadí totiž, že neplavu. Někdo, to vím, že spousta otužilců potřebuje plavat, aby to vydrželi tu ledovou vodu, musí v ní mít pohyb. Mně fakt nevadí se nehýbat. Já si to prostě normálně takhle lehnu na mumii, jenom vystrčím ruce a nohy, aby mi nemrzly prsty. Protože jak jsou tenonky, tak ty začnou fakt bolet. Oni začnou, proto, když jsem plavala vždycky, tak jsem měla problém, že jsem neměla ani neoprenové rukavice a ťapky. Oni ty fakt si začnou mrznout prostě prsty a pánům nářadičko ještě teda. S náma chodil kolega bez plavek a ten vždycky řval, že mu mrznou kulky. Jo. A ten už zval po půl minutě, tak já chudák stvrklý. Takže já si do té vany lehnu a jenom vystrčím. Kulky vystrkovat nemusím, ty nemám mi, tak já vystrčím jenom prsty na nohou a na rukou. A posedím si 3 až 5 minutek, ono tě to krásně fakt jako prochladí a to taky prosím vás, ženský, kdo mi, pánové, kdo mě píšete, že já nevydržím v tom, já maximálně tu studenou sprchu a to, víte, jak jste dobrý, jako vůbec dát studenou to sprchu, jo? Jenom tak, že zás, a žádný, zimně. Tak, žádný sebemrskači. Jakže dávám jenom studený sprchy, to jste dobrý, že dáváte sprchy, nemusíte chodit plavat ven někam, ježišmarja, i studená sprcha doma, skvělý, se počítá, to víte, že ten organismus to zaznamená. Jo? No jasně. No. Takže buďte na sebe fakt hodný, my jsme strašně vychovávaní k tomu, aby jsme byli sebemrskači a furt si říkali, že furt něco není dost, jako prdlačku, kdybych byla v té vaně jenom půl minuty, tak to stojí za to prostě, jo. No. Já se pak nedivím, že jsi plná energie, to ti tak nabije. Nabije, až by to fakt. Musím říct, že to je teda super nakopávák. Mm. Ty ledový, a je to výborný na deprese, prosím vás. Mm. Wim Hof, nejvyhlášenější teďka otužilec vůbec na světě, tak určitě jsem to taky, ale už někde říkám v nějakém rozhovoru. On začal s otužováním, protože měl šílený deprese. Manželka spáchala sebevraždu, ona měla diagnostikovanou body depresi, měli 4 děti, žena spáchala sebevraždu a on měl takový bolení duše a srdce, tak je to tady, že? Vždycky na ty, tady máš pocit, že ti to jde roztrhnout. Mm. Tak on hledal prostě něco, aby utlumil tu bolest, aby mohl fungovat, že se potřeboval starat o ty 4 děti a on říkal, já jsem byl úplně vyřazený z provozu, že jsem ležel, že čuměl jsem do nikam, plakal jsem, byl jsem prostě, nebyl jsem schopný fungovat. Tak hledal něco, co ho nastartuje a říkal, a to otužování, tam nemáte čas na depresi, tam se vůbec modlíte, abyste přežil ten chlad prostě. Ono vás to fakt přepne úplně, jo, že nemáte čas myslet s prominutím na blbostě. A myslím, že ani potom, jsi taková radostná, tak, že jsi to přežila. Tak, ano, přesně, vyplaví se endorfiny, že jsi to přežil, jo, jo, jo. Že to máš za sebou. No.
A ta euforka je tak mocná, že tě to zase příště do té vody nažene. Fakt. Takže opravdu, jestli máte, dejte si ledovou sprchu. Ono minimálně na 5 minut vás ta deprese přejde. Stojí za to. Pak už to člověk protahuje. No. Jo, to je fakt výborná medicína. Nic je. Nestojí a, to je další a moc věc. Pomůže. Ano. Nic to nestojí. Ano. Je to zadarmo. Je to na psychiku výborný a je to i dobrý zdravotně. A zdravotně. No. Ono opravdu to je, že to si neuvědomíme. Můžeš chodit běhat a cvičit všechny svaly, já nevím co, ale ty, proto to funguje na dlouhověkost, že ty orgány vevnitř, ty se nějak trénovat nedají. Oni tam mají svůj autonomní systém, že jo? A ty, když je chceš jako trénovat, tak si to dělá tou studenou vodou. Protože ona ochladí krev a ta ledová krev potom vlítne do těch orgánů. A jak je studená, tak ten orgán samozřejmě se stahne, že co ti udělá všecko, že jo, v těle se stahne, když je ledový. Pak se to zase pustí a rozepne. No a to je taky, když děláš svalem, že? To jakoby nastartuje ty orgány, veď. Probudí, tak, probudí je, budíček. To je opravdu omlazovač pro orgány. Já jsem pořád nechápala, jak to, až mě to jeden ten dotožilec vysvětlil, říká, ne, ta největší šaráda přijde v momentě, kdy vylezete z té vody. Mm-hmm. Protože v té vodě se krev nahrne do těla a chrání orgány, abys přežil, aby byly v teple. Vylezeš z té vody a jak máš ledový končetiny, tak ta krev znova začne proudit do končetin, protože už cítí, že hele, už nejsme v ledu, už můžeme pustit se z těch orgánů ven, už není nebezpečí. Ona vjede do těch končetin a ty končetiny jsou úplně ledový. Mm-hmm. A ona se tam ta krev totálně ochladí. Mm-hmm. A jak je studená, tak vlítne prej do těch orgánů a ta studená krev v těch orgánech, ona jim způsobí v uvozovkách šok. A to je to omlazovadlo. Mm-hmm. A proto je to na dlouhověkost. A proto to řeší tolik zdravotních problémů, jo. Tam furt mě tam nějaký 90-letý důchodce neustále popisuje úvody, jak a tohle mě nemuseli operovat, a tohle taky, a tam to taky, a všecko otužováním, no, 10 let tady otužuju a už to jako to, no. Takže fakt je to perfektní, je to prostě doktor zadarmo, kterýho si sami ordinujete, no, perfektní. Jo. A ještě ušetříte zatopení doma, protože budete mít topit, to se taky ukázalo. Já jedu na jeden radiátor v obýváku jenom. Už minulý rok jsem se najednou přistihla, že... Ti větší teplovi. Jo. Tělo si upraví termoregulaci. Mm-hmm. Je to úžasný, ale je to tak prostě. Tak jako když třeba člověk, když je unavený, tak se cítíš, chlad na tebe víc jde, že? Když jsi unavený, tak hned se do tebe dá rychlejš zima, rychlejš tě ofoukne, jo, a to. Tak tady to má přesně opačný, jo. No je to úžasný, úžasný. Ještě bych chtěla začít chodit víc na boso. To mě teda se líbí moc. Ale i v zimě? Právě, že i v zimě bych to chtěla zkusit. Já třeba znám, jak se jmenuje ten známý režisér, ten chodí na boso pořád. No Peťa Vachler! Jo, Vachler, Peťa ano. Vachler, kamoš! To jsem nedávno viděla, Peťa to byl taky furt. Podzim. Jo. No. A on si přibíjí no, tak no. Peťa chodí na boso pořád, je úžasný. Jako ve městě to není nic moc, kvůli špíně a takhle, jo. Ale mně se líbí to dělat třeba zrovna ten Wim Hof. On veme partičku lidí. A jdou třeba na 4-hodinovou túru do lesa. A na boso. Na boso v trenkách třeba jenom. Že mají na zádech batoh, ale normálně trencle jenom borci jdou. A jdou. A smějou se jak měsíček na hnoji. Spokojený panečku. Tak to musím říct, že to bych jako to, ale mě zatím ty nožky strašlivě mrznou. Já i když jsem fakt v té ledové vodě, tak vytahuju celý chodidla a takhle celý dlaně. Nic, úkol, uvidíme, nezvládnu, nechám se příjemně překvapit sama sebou prostě. Není kam spěchat. Ano, a jo. Není na co tlačit, vy. A není na co tlačit, přesně. Žádný výkony. Protože není kam spěchat, tak není na co tlačit, prostě užívat si to. No. Sandro, co chystáš příští roku v rámci divadel a tvý šňůry? No, v každém případě budu dál pokračovat s tou svojí talk show, s tím svým pořadem Hoď se do pogody, jo, který jsem úžasný. Udělala s tatínkem ke knížkám, protože je to první pořad na moje jméno a já jsem si tím opět odstartovala nějakou novou etapu v životě, že u nás v branži, když jsi herec, tak si hodně zvyklej být vlastně být závislý, to znamená čekat, až tě někdo zavolá, pozve tě na kamerovky, čekat, až ti někdo nabídne práci nějakou. A ono to sebou taky nese určitý typ energie, tady ta závislost, jestli ti někdo dá práci. Jo. Tam mně přijde, že v tom chybí nějaký ten vnitřní motor.
Jo, že si něco nahodíš sám, nějaký projekt, že něco rozjedeš sám prostě. Ano. A já jsem se evidentně přehoupla do tady té životní etapy. Což tě moc vyhovuje, viď? Že tak, to řídíš sama. Tak, mě přestává bavit hrát nějaký role. A mě vlastně čeká mě najednou. A já jsem vlastně měla strach, že jestli o to bude zájem, taky. Jsem si najednou ujasnila, aha, ty jsi to nedělala, protože jsi to měla zablokovaný strachem, že jsi myslela, že na to nemáš. Že na tebe nepřijdou lidi, že nebude zájem o to, co ty chceš dát prostě, jo, a předat a to. Ne, ukázal se úplný opak a nejenom, že ještě skrze ten pořad, který je o těch knížkách a historky, veselí a povídání a čtení z těch povídek z knížky a tak, tak se vedle toho najednou během té pandemie vlastně otevřelo, že mi začali lidi psát a zvát mě na semináře o osobním rozvoji nebo na debaty, jo. Takže já třeba nedělám to, co spousta hereček začala dělat, teďka třeba Nela Boudovka, to je v tom bezvadná, že začala dělat coaching, jo, že k ní fakt chodí normálně lidi. A říkala, že to asi dělá dobře, že se jí lidi vrací a jsou moc spokojení a opravdu má jako klienty, u kterých už vidí velký posun a tak. Tak já moc cítím, že nejsem, jsme si říkali se Simou Babčákovou a říká, já na to moc nejsem, že bych seděla z nějaké místnosti a tak tam někomu něco, říká, já potřebuju to a říkám, já to mám stejně, ten sál, tam ty lidi a tam předávat, jo. Hele, tohle byla moje cesta a třeba to někoho inspiruje a pomůže mu to a tak. Myslím si, že je doba sdílení svých příběhů. Vykašlat se na všechny ty guruji a jenom si vlastně vzájemně my inspirovat lidé, se, tak, inspirovat se svýma ano. životníma ano. příběhama. Vyprávět si, co jsme kdo zažili, co, a kam tě to posunulo a co máš pocit, že se ti prostě děje. Mm-hmm. A sdílet to vzájemně mezi sebou a to úplně stačí, protože přesně. to posouvá ty další lidi prostě jo, dál. Takže jak se to teďko, víš, tak teď jsem se úplně, tak to je klasika, že se takhle odsvištím prostě, no sdíl, jo, takže dělám ty, že jezdím a už vykládám normálně na se sejdeme s lidmi třeba v knihovně a je nás tam 30, 40 a já vykládám, helejte, mě pomohli tady videa od pana Eduarda, Míly Tomášovek a tady čtu Lazareva a tohle z toho, a šla jsem cestu do Santiago a tohle a i Bogu a teď vidím, jak to ty lidi inspirují a povídáme si tam, to bych dřív vůbec nebyla něčeho takovéhohle schopná, jo. A to se všecko událo vlastně během jako pandemie. Takže já vidím, jak mi se otevřely úplně nový vrátka. Jsem tím fascinovaná, nadšená. No, takže rozhodně vím, že příští rok budu víc jako jezdit na prostě začínám víc se před veřejností prezentovat jako Sandra Pogodová, než herečka Sandra Pogodová, která hraje roli tady někoho. Ano, ano. Rici, pici, bum, prostě. No. Takže jako, tak rozhodně příští rok psát další knížku, začít jezdit s písničkama i že, s šanzonama, do toho dělat si ty zkusky o osobním rozvoji, předávat prostě to, co už jsem jako nazbírala, rozhlas, že tam jsou nadšení v rozhlase, teď jsme tam pátý měsíc na Českém rozhlase na té dvojce a je vidět, že lidi nás hodně poslouchají, takže my jsme nadšení s holkama. A těší se vždycky, viď? Moc. Je to práce, pozbudí. Snu. To jak infuze, hez. Viď? A taky jsem si řekla o to. Já už fakt si jenom požádám. Já jsem minulý rok, letos v březnu jsem řekla, pane bože, chtěla bych se zdokonalit v moderování, pošli mi to do cesty. A říkala jsem ještě, dokonce jsem ještě byla tak konkrétní, že jsem řekla, no na televizi nemám podle mých měřítek. To ještě si myslím, že prostě nejsem tam, kde bych měla být, takže přes rozhlas. Přihraj mi prosím tě rozhlas. Za měsíc mě oslovil Český rozhlas a teď tam 5 měsíců už vysílám. Takže fakt jako stačí říct a netlačit, jestli to dopadne nebo nedopadne. Já to vždycky jenom vyslovím a nechám to být a nestarám se o to. Protože vždycky, když jsem se starala, musíš to pustit. Tak vždycky, když jsem jako to fakt chtěla a měla jsem pocit, že jsme tak vychovaný, musíš na tom pracovat, musíš si zatím jít a musíš si to vybojovat. Ty vynaložíš takový práce, takový energie, tak za to tak ti na tom záleží, zabojuješ a v finále, že to nedopadne a ty můžeš skočit do propasti, protože jsi úplně prostě v čudu, že s emocema a s tím. Protože jsi úplně hotovej, frustrovaný, to nevyšlo, takovýho času, takový energie, takový práce a to.
Přesně, ale hlavně, když člověk moc chce, tak začne tlačit. A tím, jak to tlačí, tak to začne vytlačovat ze svého života. Úplně! Ale když to pustíš, tak on to k tobě začne přicházet. To je to stejný, jako když čekáš, že přijde změna a teďka ty čekáš, kdy už se to stane. A tím, jak se to stane. Tak a tím to totálně oddaluje. Souhlasím. Takže já vždycky dostanu nápad, ono to jako přiletí z toho éteru. Člověk, když má zrovna vystrčenou anténu, tak to čapne. Takže to jako přijde a já říkám, aha, tak jo, tak pane Bože, tak, tak a tak. A úplně to pustím, já to úplně nechám bejt. Pro některý lidi to vždycky vypadá, tak jako ty nic neděláš. Říkám, A dřív jsem se hádala, víš, dřív jsem měla potřebu vysvětlovat. Prosím tě, to tak není. To je tak, tak a tak. A vždycky jsem se dostala do konfliktu a teďka je. A ty jako, ty jsi prostě línej člověk a já. Říkám, no tak jasně, to víš, že jo. Vlastně jako jo, jsem, no. Já to jako nechám ty věci být. A jako, vadí to jako? Ale a vidím to, jak jsem, prostě se mi změnil přístup, no. Taky mi, a to asi s tím souvisí, že tě je fakt jedno, co si o tobě kdo myslí. To taky tak strašně komplikuje život. Viď. Přestaňte se o to starat, co si o vás domyslí. Ano. Stejně to ve skutečnosti nemůžete pořádně ovlivnit. Buďte sami sebou, viď. Tak. Ano. Fakt se starajte jenom o to, aby vy jste byli šťastní a aby vám bylo dobře. Jo. Protože v ten moment zjistíš, že nemáš potřebu někoho pomlouvat, nemáš potřebu někoho soudit, nemáš potřebu vidět věci z konfliktního úhlu pohledu, být náštvaný, zaujímat stanoviska a to. Ne. To je také vždycky poznáš, že někdo zamilovaný, že někdo zamilovaný, mu nic nevadí. Že někdo čerstvě zamilovaný. A ty jsi zamilovaná do života. Tak, no. Ne, ale fakt jako to no, já chápu to, když jsme to jednou jeli s Lenkou Hataškou, jsme jeli od Marcelky z hor, ale ona mi vyprávěla právě příběh jedný, že tam byla ještě s jednou kamarádkou předtím, která nežije vůbec v páru, ona žije teda sama a to. A Lenka se jí ptá, jeli od Marcelky, a Lenka se jí ptá, říkala, hele, a fakt to není jenom nějaký postoj? Fakt opravdu jako se cítíš šťastná, i když nemáš jako partnerský vztah a tak. A říkala, ona se na mě otočila. A říkala, kolem ní byla úplná svatoza. Říká, to auto bylo plný té energie, lásky. A ona se tak na mě podívala a říkala, ne, protože já už zažívám jiný druh lásky. Takové té... To člověk nezažije, nenacítí, to se nedá popsat. Ty, jak jsi napojený jak takzvaně na všechny ty bytosti, úplně to máš ke všem stejně. Jo. Mně se to, párkrát už jsem to jako zažila, že se mi stal ten pocit úplného jako otevření. Jo. To je fakt tak opojný, to je tak hezký. Jo. No. Takže zůstává takové sradovat se. Sandře, co bys tak jako chtěla popřát divákům do nového roku? Co bys tak jako na závěr bym ráda popřála? Netlačte, není kam, jako, fakt, buďte šťastní pozorovatelé. Jo. A mám, jako, vybrali jste, kdo žijete tady v Čechách, vybrali jste si takzvané dobré bydýlko. VIP. Ano, je to VIP bydýlko, ze kterého se dobře kouká do života, do světa, co se děje. No. Takže netlačte. A užívejte si to prostě, rozhlížejte se veselé, s veselostí v srdci, protože fakt je to Luna Park tady. Pořídili jste si lístek do Luna Parku, zajděte si na dobrý atrakce. Jo? Je to dobrý výběr atrakcí. Já ti chci moc poděkovat. Jsi prostě úžasná a moc rádi tě znova pozveme. Jo. Já jsem tak ráda chodím, asi s tebou ráda povídám. Tak mě tady vždycky, častěji. Je tady vždycky mě moc dobře. No. Takže opatrujte se, mějte se krásně. Děkuju. Taky děkujeme. Čau.